Sedle Danny Hillou Nihila, Eva Buriánková, jako další do boxů Fram, startovní číslo 8, Sty Desire, Hita Vendula Korečková, zbývají 9 Olinka a číslo 10 Kazy. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl úvodní dostih dnešního programu cena dostihového klubu Handicap 4. kategorie na 1200 metrů odstartován. Po startu jde na čelo dostihu podél bariéry Leonarda, ale je tam rychle na nohou také Olinka z vnějšího boxu číslo 9. Olinka přebírá vedení od Leonardy na třetí pozici, je tam Danny Hill O'Neill. Na čtvrté pak následuje v kompaktním poli River Down, pátá je na bariéře Leontýnka, šestá z knížku Palmira, za ní sedmá Kazy, dále pak Miura a pole uzavírá Fram. Aktéři už jsou v oblouku před cílovou rovinou a Olinka v sedle s jockeykou Martinou Havelkovou má náskok 1,5 délky na druhého Danny Hill O'Neilla, na třetí pozici další 2,5 délky, zpátky je Leonarda, která vede ostatní, čtvrtá je River Down, pátá následuje Kazy, šestá je Leontýnka. Vzadu pole pak Miura, Palmira a poslední Fram. Koně ve finiši, posledních teď už 350 metrů do cíle a je to Olinka stále v čele dostihu před Danny Hill O'Neillem, který je druhý, dále pak podle bariéry se snaží znovu zautočit Leonarda. Z nějšku přicházejí s finišem Leontýnka, Kazy a za ním Miura s River Down. Nicméně 100 metrů před cílem je to Olinka ze stáje Meka s Martinou Havelkovou, která tento dostih vede a vyhraje. Olinka po dlouhé době první. Olinka vítězí, druhá nakonec Leonarda, zdá se, a nebo tam byla z knížku Kazy, takže mezi Kazy a Leonardou to bude o druhé, třetí místo na cíl foto a pak další vyrovnaný doběh mezi Riverdownu, Jurou a Framem. Viděli jsme úvodní dostih dnešního dne cenu dostihového klubu, zatím neoficiálně v tomto dostihu ukončila to velmi dlouhé čekání na druhé životní vítězství klista číslo 9 Olinka. Připojte se k největší komunitě sázkařů v Tipsportu a užijte si dostihové sázky naplno v pobočkách, přímo tady na závodišti nebo kdekoliv online. Pokud se u Tipsportu zaregistrujete, dáme vám bonus na první sázky a na vaše favority si vsadíte z mobilu třeba přímo v pedoku. Na TV Tipsport navíc můžete živě sledovat všechny české a mnoho zahraničních dostihů. Tipsport, největší komunita sázkařů. Neoficiální pořadí na prvních 5 místech v cíli úvodního dostihu. První místo číslo 9 Olinka, druhé místo číslo 2 Leonarda, třetí místo číslo 10 Kazy, čtvrté místo číslo 7 Miura a páté místo číslo 6 River Down.